Ilona Cinková pracuje v Domě dětí a mládeže v Lanškrouně od roku 1977. Nastoupila na oddělení tělovýchovy a sportu, aktivně se podílela na přípravě a organizaci místních i okresních akcí, turnajů a soutěží. Na základě konkurzu byla v roce 2004 jmenována do funkce ředitelky. V souvislosti s výkonem této funkce absolvovala studium školského managementu na Filozofické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. V současné době vede kolektiv mladých pracovníků, který se účinně zapojil do mezinárodních aktivit. Například v rámci Evropské dobrovolné služby u nich už pobývali dobrovolníci z Francie, Německa a Švédska. Pod jejím vedením se Dům dětí a mládeže Lanškroun zapojil také do projektu Klíče pro život. Ilona Cinková je vdaná, má dvě děti a vnučku.